Václave, tak ho vyndej. No jo, no tak dej ho ven a hotovo. Takhle, no, teď na tom nic není. To bylo kec včera. Radši ho vyndej. Jo, vyndej ho a hotovo. Tak dělej. No dělej, vyndej ho. Víš, co ti řeknu? Tak ho vyndej, jo, anebo jdi pryč. Kech keců, co jsi měl. A najednou nic. To jdi radši domů. Můj ty bože, ale ty se tak tohle to bojíš. No potáhni radši. Dále. Reakce zornice nulová. Ten už je napravdě boží. Exitus, bohužel. Co ti to trvalo, prosím? Kde jsi byl? Ani to nebolelo.